Ahoj, tady je Honza, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se budeme věnovat bolestem v lokti, konkrétně poměrně rozšířenému onemocnění lokte, lidově nazývanému tenisový loket. Je to v podstatě druh onemocnění úponových šlách, který je v případě tenisového lokte lokalizován na vnější stranu hrbolu pažní kosti. V těchto místech pak dochází k zánětlivým procesům, které způsobují bolest a funkční poruchy lokte. Pokud takovými bolestmi trpíte, určitě navštivte lékaře, který stanoví další postup léčby. Každopádně je potřeba se vyvarovat jednostranému a dlouhodobému přetěžování předloktí, respektive svalů předloktí. Můžete vám ulevit epikondylární páska nebo kineziotape. Případně můžete vyzkoušet automasáž a kupresuru, kterou si ukážeme za chvíli. Nejprve důkladně prohřejeme třením oblast kolem lokte, nadloktí, i předloktí. Prohřívat můžeme i jemným poplácáváním pomocí prstů a dlaně. Následně paži prohněteme, postupujeme přes předloktí k nadloktí a zpátky. Zpočátku masírujeme jemně, postupně zesilujeme. Postižená místa můžeme uvolňovat i pomocí palce. Opět začínáme jemně a postupně tlak zesilujeme. Masáž provádíme 5 až 10 minut, pomůže nám uvolnit svalové napětí, městnání krve v místě bolesti uvolní případné otoky. Potom, co jsme loket prohráli, a uvolnili, přejdeme k tisknutí bodů na dráze tlustého střeva, konkrétně bodu 10 a 11. 11. bod najdeme tak, že když pokrčíme paži v lokti, tak se bod nachází v ohybu na konci loketní rýhy. Bod číslo 10 je od bodu 11 vzdálený dva cuny směrem k prstům. Najdeme ho tak, že držíme předloktí před tělem, palec směřuje nahoru Linie liny spojující 11. bod s ukazovákem na tři na prsty od bodu 11 najdeme právě 10. bod. Oba body masírujeme dokud v předloktí nepocítíme rozpínání a brnění. Následně stiskneme místo, kde cítíme bolest a paži po dobu jedné až dvou minut natahujeme a pokrčujeme. Na závěr protáhneme natahovače prstů a předloktí Ruku si postavíme před tělo tak, abychom, aby prsty směřovaly směrem k tělu. Ohneme protahovanou ruku v zápěstí směrem dolů a druhou rukou z hora lehce stlačíme. Prvních 5 až 10 vteřin protahovanou rukou vytvoříme jemný protitlak, čímž se protahovaná oblast aktivuje. Následně protitlak povolíme a zápěstí tlačíme směrem k zemi. Vydržíme 30 až 60 sekund. Opakujeme třikrát. Když budeme mít prsty natažené, bude protažení menší. Když je sklopíme do dlaně, protažení bude silnější. Pokud se vám video líbilo a rádi byste se dozvěděli víc o tom, co pro sebe sami můžete udělat, tak se přihlaste k odběru dalších videí, nebo přijďte na některý ze seminářů, které pravidelně pořádám. Mějte se hezky.